Čehůni zdraví do Chorvatska. Máme pro vás ajné úkol. Tak schválně čekáme, jestli to uděláte. Takže teď začíná moje kinder, potom moje frau a potom sám velký beste onkel Kulíšek. Tak začínáme, jo? Učte se. Tak Tereska, Terko, vem ten ručník. Zkouška ohebnosti. Tak a dozadu. A nazpátek. No perfektní, úplně super. Teď moje maměnka, majine frau. Aha. A nazpátek. No úplně pohodička. A teď onkel Kulíšek. Onkel Kulíšek, jo. Úplně mi padají plavky. Jo. Pohodě. Onkel Kulíšek, jo. Rozcvička. Jo. Onkel Kulíšek. No, tak srdce dveď. Vidíš? Jsem si zlomil ruku. Měj břicho zatáhnout. A teď zpětný chod. Jo, úplně v pohodě. Vidíš stáničku, jak jsem ohebnej? Noch einmal. A ještě něco kinder. Noch einmal. Břiško pořád, držet si figuru. Vidíš? Jsi se nezlomil. Tak to je váš úkol. A chceme vidět video, jak vy to umíte. A ještě kinder. Jo? Jo, podívej se. Ještě most. Ještě most. Podívej se na ten most. Vidíš stáničku? Ještě most ukaž jednou. Tak už ne. Tak čaute. Tak se ukažte. Ahoj.